Ahoj a vítejte u dalšího videa a v dnešním videu si ukážeme týdenní slevy a bonusy, co jsou v GTA Online pro tento týden. Jak můžete vidět na obrazovce, tak do GTA Online se vrátil Panther a při prvním hraní máte 100% šanci, že vám padne. V kasínu se tento týden nachází Dinka Postlud a prase vozilo pro ten týden je Anis Remus. Abyste tohle auto získali, tak musíte být top 1 3 dny po sobě v Karmic závodech. Po 5 týdnech konečně veřejné jsou halloweenské slevy, takže první sleva je na Western Red Bike, Western Zombie Bobber, ale je pravda, že zrovna tahle sleva zní docela halloweensky. Poslední sleva na motorku je na menší Scout, ve slevě je taky kosatka a její vylepšení, ve slevě je taky Kraken Avisa, vojenské auto Squaddy, dále taky nejvíc useless auto na světě Vapid Slamtrak, Lampády Michelin GT, další zbytečné vozidlo je ve slevě a to je BF Raptor, předposlední sleva je na Groty Stinger a poslední slevy jsou na body Armor a taky na náboje. A teď se nepodíváte na bonusy, co jsou v GTA Online pro tento týden. Triple bonusy jsou na Community Series a double bonusy jsou na Treasure Chest, Assault on Caio Perico a Caio Perico Series. A jak jsem říkal na začátku, pokud teď momentálně nemáte rozehrané Caio Perico, tak 100% získáte Pantera jako primární target. A týdenní výzva je taková, že musíte splnit Caio Perico bez toho, abyste umřeli, kde získáte 100 000 a taky nějakou čepici. Ale to není vše, protože ve hře máme i novou komunitní výzvu. Pokud GTA komunita úspěšně ukradne 20 bilionů dolarů dokončením vybraných finálových hejstů, tak v prosincové aktualizaci tak získáme nové a exkluzivní odměny. A v Silvečardu se tento týden nachází Pegasi Torero, a to jako cargo ship Robbery. Další auto je Patriot Mil Spec, a to jako Dagen Robbery. A poslední auto je Anis Helen jako McTonne Robbery. A bohužel ani jedno auto si nemůžete nechat. Ale jo, to je pro tohle video vše, já doufám, že se vám dnešní video líbilo, berte psa za like, odběr, komentář a nějaký to sdílení. A pokud mě chcete podpořit, tak pro tohle video můžete dát díky, anebo se můžete stát členem. Jako je Bejho Mikolas Velíšek, Jiří Páták, Homie Cookies, Jonáš Omda, Bulldozer, Fibranek, Štěpán Hyb a Alex. A Little Homies, Pegasus, Holbkáš, Tomáš Petr, Jiří Tman, Real Contact Steam, Samuel TV a Matej Díkomis, mějte se a ahoj.